jsem výpočetní chemik nebo biofyzik tady na Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. Já se věnuji počítačovým simulacím bílkovin a dalších biomolekul. A mým cílem je pochopit, jak tyto bílkoviny, nebo konkrétně enzymy, fungují v buňce a jak je to prostředí uvnitř buňky ovlivňuje a řekněme utváří. To prostředí uvnitř buněk je značně chaotické, zaplněné spoustou různých biomolekul, takže se vlastně podobá takovému přelidněnému městu, uvnitř kterého do sebe ty jednotlivé bílkoviny, enzymy narážejí a stále se ovlivňují. A mě zajímá, jakým způsobem je možné, že i navzdory tady tomu zdánlivému chaosu uvnitř buňky mohou probíhat přesně regulované metabolické procesy, které jsou zásadní pro život buňky a které propojují chemické reakce, které jsou katalyzované těmi jednotlivými enzymy v té buňce. Mě vždycky fascinovaly od malička vlaky a nádraží a ty sítě těch výhybek a to, jak ty různé dráhy mohou se nějak proplétat. Vždycky jsem si přál vláčky, ale nikdy tady jsem je úplně neměl. Takže jsem o tom tak snil. No a přijde mi, že ta buňka v uvozovkách taky trošku je takové jedno veliké nádraží, dost chaotické nádraží, po kterém jezdí různé vlaky sem tam. A já bych rád nějak aspoň část toho nádraží postihl v počítači a dokázal pochopit, jakým způsobem ty vlaky sebe vidí a jak na sebe reagují a jak nakonec z toho chaosu, toho nádraží vzejde něco, co vlastně jezdí celkem bez poždění a efektivně. Už to bylo na gymnáziu, měl jsem jednoho dobrého kamaráda, se kterým jsme se předháněli v tom, kdo si přečte toho víc o fyzice. A zajímalo mě tehdy hodně vznik vesmíru a astrofyzika a jak tohle všechno souvisí s fyzikálními zákony a čím jsou dané fyzikální zákony. A pak postupně jsem se začal uvědomovat, že vlastně to, co je zajímavé, je taky to, co je živé a začalo mě zajímat, jak se ty fyzikální zákony projevují v živých organismech. Jednak mě pořád fascinuje to, jak je možné, že prostě existuje život a buňky mohou takhle fungovat. Zároveň se mi taky líbí na třeba těch simulacích těch biologických systémů, že nám umožňují zobrazit, znázornit věci, které nejsou jinak přímo pozorovatelné. A umožňují tak odkrýt zase další úroveň krásy, která je v přírodě a která nás může nějak obohacovat a inspirovat.